číslo 14, number 14, Emfy, narozená 2011, born in 2011, otec sire Genghis, matka dam Emia, chovatel, breeder Roman Žuravsky z Polska, from Poland, a majitel, owner Zbyněk Hubálek. A její body jsou za typ 888, za hlavu 878, za krk 3x8, za tělo 788, za nohy 766, za krok 3x7 a za klus 3x8 celkem 52,67 bodů. The total scores for number 14 MP 52.67.